5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do 2 minut. Ahojte u další topový 2 minutovky, tentokrát s přáním, o který jste si řekli na Instagramu do 2 minut. Tady je top 5 věcí, které bychom neměli dělat po jídle. Bohužel často to jsou věci, které po jídle děláme nejraději, jako je třeba takovej šlofík. Samotná poloha v leže totiž může způsobovat třeba i žaludeční obtíže, nadýmání nebo pálení žáhy. Navíc některé studie ukázaly, že pravidelný spánek hned po jídle zvyšuje zásadně riziko infarktu. Kouření. Pokud si dáme cigaretu těsně po jídle, snížíme tím přísun kyslíku do těla. Tělesná schránka tak začne absorbovat více karcinogenů než za běžných okolností. Kouření po jídle tím pádem může zatížit náš organismus tak, jako bychom si zapálili 10 cigaret za sebou. Tabák navíc blokuje proces vstřebávání vitaminů a minerálů, například vápníku a vitaminu C a D. Cigareta hned po jídle tak úplně vynuluje přínos i toho nejzdravějšího pokrmu. Sprchování. Teplá sprcha třeba do půl hodiny po jídle snižuje zásadně průběh trávení. Při sprchování dochází k nárůstu teploty těla a k většímu prokrvení kůže, než je obvyklé. To způsobí menší soustředění se vašich orgánů na samotné trávení a zvýší se ukládání tuků. Sprchovat bychom se měli zhruba 30 minut po jídle, dřív ne. Na druhou stranu, kdo se jde hned po obědě osprchovat? Pití čaje nebo kávy. Obzvlášť káva je klasikou, kterou si lidé po obědě prostě dopřávají. A ano, i to je špatně. Kofein a hlavně kyselina tříslová, která je v černém čaji, snižuje absorpci železa, což zpomaluje trávení a zároveň vás o tuto látku, tedy železo, okrádá. K následkům patří chudokrevnost a závratě. Pro někoho může být překvapkem, že špatně je i jíst ovoce po jídle. Trvá to 20 minut, než se dostane do žaludku. Jenže kvůli hlavnímu jídlu se nedostane včas do střeva. Ovoce se ve vás proto zkazí a schníje, což nepomáhá vašemu trávení a vašim výpadům. Když ovoce, tak minimálně 2 hodiny před nebo po jídle. Tak jaký z těchto zvyků děláte vy? Napište do komentáře, přidejte like pro další topovou 2 minutovku, odběr se zvonkem, kdybyste se chtěli stát součástí do 2 minut family, našima nejvíc amigos, podpořit naši tvorbu, tak se připojte. No a zase pozítří, tady, adios amigos, čus!